Takže 150 metrů od vrcholu Durdy. Strašlivý kopec to byl. Prošli jsme v mračném. Mrakem jsme prošli, to je pravda. Je tu vůně. Pralesní lesy. Vůně česneku. Je tady vůně česneku, pralesní les. Chlapci už neví. 120 metrů. 120 metrů. Já už nemohu. To je jak Blair teďka. To se pak někdo najde. Navík nezakopnul. Je tam patník před tebou. Ale když zakopneš o triangulační bod. A je normálně nějaký ten ukazatel. Ale to nejsme na Durdu ještě. Ne, to je tam napřed. Jsme jít rovně teď. Rovně, jo? Nemáme stáčet na cestu, ale rovně. Tak ještě to natoč, jak jdeš předu. Tam. Ano. To tady Ho vidím už. Je tam tyčka. No. Ty už ho vidíš. já také. Tady je nějaký ukazatel. Durda tady není, protože to je jenom vrchol pro nás. Míčovka. No. Míčovka. Já už se musíme nějaký brutální džunglí prodat. Ano. Je to Durda. Takže jdeme do lesa. Ano. Jdeme na to. Ještě můžeme Václavé kousek. Ale tam je nějaký spadlej strom na to, na našeho Durdu. Já právě jsem se naimpregnoval. Takže já půjdu taky do lesa. Už ho vidím. Takže teď se blížíme k Durdovi. Velký Durda pomalým krokem. Poslední metry. První dotek nechtěla Durdinka největšího. Máme zapadlý kryj. Někdo tady kouřil. Tak to je on. Někdo ho znesvětil? Weigl. Tak to je on. Durda. Pokořeno jest. Tak, a můžeme mít Jdeme Ještě Peťa. Peťo, běž se taky pokochat. Takže já se taky pokusím jako být na Durdovi a nedotknout se tyčky. A ještě mě. Je to on a drží. Počkej, musíme tam dát Kevin. naše vlajku. Tak já půjdu taky. Vlajka už tam visí. Tak jsme tu. No, Budu stoupat. Je to tam. kolik to má? 872 metrů. Není to žádná Procházka. Ne, bylo to dost náročné. Rozhodně. A Jaké stálo jsou to za první to. dojmy? Dojmy pokořili jsme. Já to neumím zprostředkovat, ale ti, co tu nebyli, jakoby ani nebyli. Tohle Je to tak? No. Ztratili nárok. Je to tak. Tohle bude Opravdu. velmi Káti baterka. No, mě taky. Tak, pojďme, než nám to steplá. Tak. A otevřem si pivko.